Dobrý den, vážení. Tak vám ukazujeme tvůrčí tým Timmy a Luci tvoří včelí úly. Už začínají. Mají tam zatím sněhuláčka a stromeček. A teď to bude další včelí bobeček. Ano, prý to je zvoneček. Timmy sleduje svou paní. Jak se to dělá moderní metodou. A včelí úlky, tedy zvoneček, dostává svůj krém. Ano, Timmy, dobře, Timmy, vidíte, jak Timmy to reguluje, aby to bylo správně. To je dozor potravinářský nový. Je to, Timmy, přesně podle hygienických šek.